Dobrý den, dámy a pánové, a vítejte u nové epizody z naší... Dobrý den, dámy a pánové, a vítejte u dalšího dílu z našeho Let's Play na hru Microsoft Flight Simulator. A my teďka si můžeme všimnout, jsme na letišti Vancouver International v Kanadě a jsme tady s krásnou 747, jinak řečeno královnou nebes. A my se dnes proletíme právě z Vancouveru do jejího rodiště, do Seattlu. Což znamená, pojďme tady dát ready to flight. Měli bychom dneska mít krásný, hezký den. Podíváme se ven, ať je máme hezky. Ať na to hezky všechno vidíme. Vidíme, máme krásné počasí, dneska je nádherně. A pojďme tedy odbrzdit. A dáme tedy maximální výkon. Maximální výkon. Tak, pomalinku nabíráme rychlost. A za chvíli bychom měli být ve vzduchu. V1, takže máme rotace. Vzlétáme. Zatahujeme podvozek. Podvozek se zatahuje, skvělé. Tak, pojďme teďka pomalinku stočit, zatáhnu klapky a otočíme se na kurz, tam lehce. Takže, momentálně jsme v letadle Boeing 747-8, je to nejnovější generace Boeingu 747 letadle, starém skoro 60 let. Letadlo, ve kterém právě jsme, je Boeing 747-8, který poprvé vzlétnul 8. února 2010. A co se týče jeho rozměru, tak má na délku 763 metrů, takže je opravdu dlouhý. Na výšku má 19,4 metrů a rozpětí křídel je přibližně někde okolo 86,4 metrů. Takže jednoduše řečeno, není to úplně malý letadlo. To, co pohání dopředu, jsou motory General Electric nové generace, které mají celkový tah okolo 296 kN, což je opravdu hodně. Toto letadlo, když ho řídí nějaký normální pilot a nedělá tohle, tak dokáže doletět až někdy okolo 14 320 km při normálním zatížení. Ale to samozřejmě musíme mít tu podmínku, když ho řídí člověk, co lítá nahoru a dolů a letadlo neletí nikdy rovně. Co se týče rychlosti, tak to letadlo letí maximálně 956 km za hodinu. Je to rozbitý. No. Tohle letadlo Boeing 747 má poměrně velmi dlouhou historii. Víte co, já nebudu teďka stabilizovat, já udělám jednu věc. Zapnu autopilot. Ten by to měl nějak srovnat. Ovšem, to jste jakože neviděli, jo? To tady jakože není. To jsem nikde nezapnul, to jste prostě neviděli. No, každopádně, vůbec první generace tohoto letadla byla dána dohromady v 60. letech. Byly to doby, kdy došlo k obrovskému rozmachu letectví. I ne tak bohatí lidé se nejenom mohli dovolit létat. A tehdy vlajková aerolinka, jedna z největších aerolinek ve Spojených státech a v podstatě byla známá po celém světě, byl aerolinka Pan Am. A oni měli problém, že nedokázali do letadla vmáčknout tolik lidí, kolik by si přáli, aby všichni měli stejný pohodlí. Což znamená, oni se rozhodli zajít za Boeingem, jestli by jim nemohli postavit nějaký mnohem větší letadlo, kde už tehdy spolu měli venku projekt 707, což vlastně bylo revoluční letadlo pro Boeing. A původně tady tohle letadlo mělo mít dvě paluby. Mělo mít vlastně tady tu druhou palubu a ještě takhle dozadu, jako Airbus A380. To se nakonec nepovedlo, ukázalo se to jako moc složitý a proto ta první verze měla jenom asi takovou žičku vepředu, bych to nazval. A tady tato vlastně ta osmička má právě delší tady tu verzi. Co se týče tady toho nahoře, tak
Dělalo se to hlavně proto, že to letadlo bylo koncipované i jako letadlo pro náklad. A oni potřebovali nějaký způsob, jak do toho letadla narvat pokud možno co nejvíc nákladu, pokud možno co nejvíc rychle. Takže normální letadla mají tady dveře nákladového prostoru, to je tady tohle. U 747 s tím byl poměrně velký problém, že oni měli rozbitý systém, oni měli takový neúplně dobrý systém zavírání těch dveří a několikrát se stalo, že ty dveře prostě odletěly za letu. A co znamená, potom v letadle nastala silná dekomprese a letadlo se zřítilo k zemi. Ale tyhle ty dveře prostě odletěly, tam měly celé zámky a oni tam, ne, tam byla vlastně taková ručka, která blokovala celé zámky a ta ručka byla vyrobená strašně ze slabého kovu, co znamená, že ty zámky, když tam došlo k nějakému zkratu, by dokázali jednoduše otevřít a ty dveře potom prostě v té rychlosti odletěly někam pryč. No. Ale oni teda postavili titul, když začínali s tím zajetím letadlem a nevěděli, že bude něco s těma dveřma, že to se potom objevilo až později. Že to se potom objevilo až v pozdějších verzích tohoto letadla, tak mi vlastně navrhli, že tady, tady ten nos se bude otvírat. Takže bylo v tom, že oni nemohli to otevřít i s pilotama, to znamená, že oni museli jakdy tady tuhle část zvednout, aby se tady celý ten čumák mohl otevřít. On tam teďka na obrazovku nějaký obrázek toho. Takže takhle, proto je vlastně tady to vystoupí. Ale původně tady tohle mělo být jenom prostor pro posádku, kde vlastně můžou odpočívat. Ale když to viděli v Panamu, tak si prostě řekli, že tohle je ideální místo na první třídu, takže to udělali první třídu. A tehdy, když byla navrhována právě 747, tak dostala úplně novou generaci motorů Pratt & Whitney. A byly to v podstatě jediné motory té doby, které byly vyvinuty speciálně pro 747, které dokázaly udržet něco takového ve vzduchu. A problém s těma motorem byl, že byly poměrně nestabilní a Boeing s tím měl poměrně velké problémy, musela se to letadlo trochu odkládat. Když si pustíte třeba to video z představení toho letadla, kde se teda jim nepovedla rozbít ta flaška toho šampaňského nebo co to bylo. A určitě jsem to podělal na odkaz popisku. Tak to letadlo tehdy, ty motory, co tam byly, to byly jenom atrapy, ty motory v podstatě nefungovaly, to nemohlo vzniknout, že neměla funkční motory. A právě Pratt & Whitney proto vyvinul tady ty motory a oni se postupně zlepšovali, takže potom se to letadlo bylo už bezpečnější. A v roce 1966 Penam objednal 25 těchto letadel, z čehož dvě byly dopravní. Cestovní rychlost toho letadla byla tehdy 940 km za hodinu. Dole 10 500, takže od té doby jsme se někam posunuli. Co se týče délky výšky, tak mělo rozpětí 95,64 metrů, délku 70,66 metrů a výšku 19,33 metrů. Takže bylo to letadlo menší než tady toto, ale ne úplně moc, protože to bylo obrovské letadlo. A na palubě mohlo mít až 490 lidí. Po dobu v podstatě 30 let to byla královna nebes, se jí přezdívalo hodně dlouho, o Jumbo Jet taky. Ale tady tu korunu jí potom ukradl Airbus A380, který se začal vyvíjet v 90. letech, potom se povídám někdy jindy. Ale Boeing se rozhodl, že to musí nějak jako oplatit, že si nenechá tu korunu jen tak vzít, neboť Airbus byl tehdy mnohem menší výrobce než je dnes a měl asi jenom 10% trhu. Opravdu on nevyráběl tolik, jak dneska. Ale Boeing vlastně navrhnul mnohem větší verzi, která měla tady ten až někam sem a byla asi o tolik delší. Prostě byla obrovská, oni teda potom zrušili, protože prostě byla až moc velká. A já si spíš myslím, že na ní ani nepracovali, že to akorát vypustili, aby trošku vyděsili Airbus. Ale oni potom vypustili vlastně takový plán, že nebudou najednou tady ty velký letadla potřebovat, že bude jedný místo, to by se lítalo z těch velkých letišť, že se třeba lítá z Londýna na nějaký další obrovský letiště, třeba do Francie, tak se bude lítat na, po menších letištech, kdy skákáte prostě na menší letadla. To znamená, a samozřejmě, když něco řekne Boeing, tak většina lidí má tendenci tomu naslouchat, což znamená, a najednou i zaměstnanci Airbusu začali pochybovat o tom projektu, A380, pardon,
tady ta reflekce. Myslím, že to má ray tracing, tady ta hra. To nevím, jestli to má ray tracing. Nebo jestli to jsou prostě jenom falešní odlesky. No, ale to je jedno. Tady tohle letadlo je používáno dneska hromada lidí zná jako Air Force One. Nebo letadlo, které vozí amerického prezidenta. Já se rychle podívám na mapu. Letíme dobře. Které vozí amerického prezidenta. 747 byla do této role uvedena v 70. letech, což znamená ta současná 747, která lítá s Trumpem nebo teďka s Bidenem, je už 40 let stará, je teďka ve výrobě úplně nová, která by měla přijít, nevím kdy, na obrazovku zase ty datum. Ale taková zajímavost, to letadlo se nestane Air Force One, dokud do něj nenasedne prezident, což znamená, jak když třeba pan prezident bude chtít cestovat z Vancouveru do Seattlu a nebude si chtít vzít vlastní letadlo a poletí tady mým charterovým letem, což bych mu nedoporučoval dělat, pane Bidene, neskoušete to, není, je to životu nebezpečné, tak najednou z tohohle letadla se stane Air Force One. Tady ten volací znak byl poprvé použit v roce 1953, kdy bylo letadlo s prezidentem zaměněno za jiné charterové letadlo a proto se rozhodli, jak by takhle vyvinout tady označení toho letadla. Ty letadla mají dvě, co znamená Air Force One, jsou dvě ty 747, samozřejmě Air Force One jenom jedno, když bez toho prezidenta. A 747 jako Air Force One byla součástí hromady velice důležitých. 747 na palubě jako Air Force One viděla například, jak prezident Johnson skládal prezidentskou přísahu v roce 1963 pro vraždy JFK. A potom například při 11. září prezident Bush tehdy právě byl ve vzduchu s Air Force One, protože nikdo nevěděl, kam zaútočí jako další cíl, což znamená, aby neútočil na Bílý dům, tak on právě lítal takhle ve vzduchu. To letadlo Air Force One je plně vybavené, má v sobě zbraňové systémy, může dokonce dotankovat za letu, může dělat hromadu věcí. A teďka mají, jak jsem říkal, na cestě dvě nové 747. A ta současná je Boeing 747 -200B. A já si myslím, že bude vám zajímavé sledovat, co udělají s těma novýma. Nebo Donald Trump změnil tu barvu na těch letadlech, zatímco ta originální vypadala nějak takhle, tak ta nová bude trošku jiná, taková nějaká. Ale uvidíme, co oni vymyslí. A taky jsem, že ten projekt má už tolik odložení a práce s ním tak dlouho, že to možná chvilinku potrvá. No, a když si otevřeme tady naši mapku, tak vidíme, že máme poměrně dost času na řízení. Což znamená, že já bych asi tady otevřel naše nastavení kamery. Dost tady showcase. A vybral bych si tady nějakou hezkou kameru, co by se nám líbila. One hour later. Ne, nemyslel jsem, jak jsi měl v tomu. Každopádně, já bych to asi nechal prostě takhle. A já se přihlásím za chvilku, protože si užijte ten noc. Já už si převezmu zase řízení, nebo už jsme za bodem, kdy mám začít klesat. Teďka nás chvilku řídil jako pilot. Říkal jsem, že to nevíte, takže na to okamžitě zapomeňte. Jsem něco takového řekl. Ale pojďme si teď vytáhnout naši mapu. A vidíme, že postupně musíme začít klesat. Takže já si sem pojďme z těch chvilku přepnout do kokpitu. A podívat se na to, co znamená kokpit. A pojďme lehce vytáhnout klapky. A ne, to není dobrý. A klapky by potřebovala fafa, co měla jak. Tady se to udělat klapky. A já jsem si trošičku tohle uhnul, to bych to viděl. Aha, klapky.
Dáme 5 stupňů zatím. Zatím dáme 5 stupňů. Proč to máme? To se mi nelíbí. Možná bych to... Tak, hezky. To je nádhera, to je nádhera. Vidíte, co je super, že tady z toho kokpitu není vidět, jak to letadlo se teďka úplně šíleně zmítá. To je tak super. Co mě velmi líbí. Skvělá funkce, teďka letím v podstatě úplně rovně. Ale pojďme trošičku potlačit. Jsme se podívám nahoru. Tak, jsme trošičku lehce začít klesat, lehce. A podívám se teda, co musíme teďka nastavit. Wir schaffen das. Takže, a na tohle bych nešahal. Slyšíme tedy ostatní čudlíky. Podvozek ještě vytahovat nebudem, to je moc brzo. A netuším, co tady tyhle všechny čudlíky dělají. A, co je tohle? Co dělá tohle? Aha. Ne, jakmile má na sobě něco krytku, tak to musíme otevřít. Musíme zkusit. A jak se tam dostanu? A jak to zmáčknu? Co je tohle? Aha, jo, to bychom vypli vstřikování paliva do motoru. To není dobrý, to nechcem. Jak se to řídí, to letadlo? Letadlo, jak se hýbu? Chocho, dobrý. Každopádně, co tady tohle dělá? Můžeme vypnout vzduch do kabiny, klesáme, pořád klesáme, super. Ještě zklesáme trošičku víc. Každopádně, co tady dělají ty ostatní čudlíky? Takže tady někde bude. Tady jsou světla. Proč ne? Proč to nezapnout? Všechno. Proč ne? Proč to prostě nezapnout? Jo, co můžeme zapínat, vypínat světla na runway. Dobře, to jsem nečekal. Co dělá? Jo, to je palivo, na to bych nešahal. Tady něco s požárem. Jsme mohli skoupit to za 5 minut, to by bylo zajímavé. Navigaci bychom mohli vypnout, nevím, proč bychom to dělali. Vím, že tady je někde přepínač, aby pasažéři si museli zapnout pásy. A no, tak to je hrozně dobré, nahoře hlavně tady nic se ještě čudlíku nic nedělá, ale takže tady to někde je ten čudlík. Ale já nevím kde. Já se jenom čekám, že prostě tady budu tak dlouho hledat čudlík, až tady máme na startování motoru. A až nepřistanu. To se může velmi dobře stát. Ale čudlík jsem našel, takže asi pasažéři pojedou prostě nepřekoupení. Musí si to prostě uvědomit. Každopádně, ještě by tady někde měl být, co to se zatáhne, když začne hořet požár. Co? Co? Jsme nějak moc nízko. Panika, panika, to není dobrý. My jsme hodně nízko. Neklesali tak hezky, jenom tak jako trošku. Ne, dobré, naštěstí ještě máme dost místa. Dobrý. A takže jsme hodně sklesali, zatímco jsme hledali přepínač. Ale pojďme teda ještě letadlo chvilinku nechat. Můžeme si ještě chvilku hrát tady s čudlíkama. Takže tohle je navigace, tady vidíme, jak fungují motory, nebo jak funguje palivo, tady máme tak, tady máme navigaci, a tady je autopilot, absolutně netuším, co tohle dělá. Tady máme hromadu čudlíků, říct na co? Já můžu zadat parkovací brzdu, já to uděláme. Nevím, co to teďka udělalo, dobře. Co dělají tyhle čudlíky? Absolutně netuším. Něco asi, jo.
Ale říkám. Dává napomání přiblížení na runway. Teď se můžeme zapnout. To nedělá nic. Engage autopilot. Hele, no, je to disengage. Ale má povolení přistání na runway. Jakmile máte povolení přistání, to bych vám možná poradil. Jo, já jsem teď zapnul takovou funkci, kdy vidíme, kdy v podstatě vidíme ideální přiblížení na runway. Takže tam to už vidíte vepředu, před náma. Já teďka budu muset lehce vystoupat. A když říkám lehce, tak tím myslím opravdu hodně. Nebo tímhle tempem za chvilku skončíme v baráku. No, takže, mimochodem, tohle se stane, když... Dámy a pánové, musím vám sdělit, že bohužel zemřeli všichni na palubě. Zbořili jsme 3 mosty a tohle se zřítilo do baráky. To se podle tiště. To všechno proto, že jsem si hrál s šuplíkem. Tak nedoletěli jsme do rodiště 747, bohužel. Nějak jsme to popletli. A to by asi bylo pro dnešní video všechno. Takže já vám děkuji za zhlédnutí. A určitě se můžete těšit na další videa, takže jsem měl chvilku pauzu, ale pracuji na nových. A řekněte mi, jestli by vás, se vám líbilo další takový trošičku jako informativnější videa, právě jako jsem měl dnes. A jo, já se na vás těším u dalšího videa. Tak ahoj! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you.